Dobré poledne, dámy a pánové. Omlouvám se trochu za svůj chraplavý hlas, ale jiný nemám v tuhle chvíli a doufám, že mi vydrží celou dobu. Mým úkolem je moderovat tady tu část, která se týká nás Čechů, kteří pracujeme s holotropním dýcháním. Jsme tady 3 lékaři a 1 psycholog. A chtěl bych se myšlenkou vrátit ke včerejšku, kdy jsem Stanislava Grofa poslouchal na pražské křižovatce a kdy si povzdechl, že po 50 letech od doby, kdy předložil odborné veřejnosti vlastně ty teze, které jsme tu dneska slyšeli, už tenkrát v podstatě měl podobně sformulované. Takže za těch 50 let se nestalo nic v psychiatrickém myšlení, co by byl náznak integrace tady toho vlivu. Tak ta špatná zpráva je, že to je pravda. Ale je to pravda v podstatě pro tu vysoce akademickou část psychiatrie, to jsou ti, kteří píšou ty celostátní učebnice a sedí na těch svých bludných balvanech. Naštěstí je poměrně silný protiproud. Teď jsem chtěl říct mladých, ale to už zase neplatí o nás, ale prostě psychologů a psychiatrů, které velmi oslovilo Standovo učení a Standovo psychologické paradigma, ta jeho mapa nevědomí. A vy budete mít možnost tedy slyšet nás 4 postupně v těch přednáškách a myslím, že je to taková nějaká forma našeho poděkování Standovi, nás 4, co tady v tom panelu jsme, že vám představíme, že to jeho učení 25 let praktikujeme každý z nás v oblasti svého zájmu nebo své profesní dovednosti, profesní kariéry, jsme nějakým způsobem tuto metodu integrovali a pracujeme s ní. Takže to je jeden druh poděkování těmi sděleními, která uslyšíte, a pak bych chtěl tobě, Stando, sám za sebe poděkovat za tvoji nezvyštnou schopnost se dělit o své poznání, za tvoji velkorysost a takovou duševní štědrost. A jsem hrozně rád, že tady můžu sedět po tvém boku a být tvým žákem. Děkuju. Mé sdělení je pohledem na téma závislosti v širších souvislostech. Z léčby závislých vím, že závislost je často obrovská krize, ale také příležitost k radikální revizi svého života. Sdělení budou provázet projekce mandal z holotropního dýchání, které ilustrují dynamiku perinatálních matric podle Stanislava Grofa a tím také dynamiku krize a úzdravy v transformačním procesu. Kolem roku 2012 se hodně mluvilo o prognóze konce světa na základě končícího majského kalendáře. Část lidí to vůbec nevěděla, část to vyslechla jako další nesmysl, část se o to nějak zajímala, aby to pochopila, a pak se s větší či menší mírou zvědavě obávala, co nastane v roce 2012 a po prosinci 2012. A část prožívala úzkost a radši nechtěla vědět nic pod heslem stejně s tím nic nenadělám. Jiné varianty mě nenapadly, ale určitě ještě nějaké jsou. Nevím, kolik z těch všech lidí napadlo, že možná nešlo o předzvěst dějinné události typu apokalypsa během 3 dnů, ale o prognózu pozvolného úpadku lidské společnosti, která v období kolem roku 2012
vytvoří ve svém sebedestruktivním počínání takové množství podmínek, že proces už možná nebude reverzibilní. Co je jedním ze silných zdrojů této sebedestrukce? Je to závislost na kolektivní a individuální úrovni. Jak tomu rozumět? Chybí nám odvaha, správné chápání a v neposlední řadě i nástroje, abychom skutečně popsali rozšíření závislostních postojů, mechanismů a vzorců na mentální, emocionální, fyzické, vztahové, látkové a duchovní úrovni. Nevíme, kolika lidí se patologická závislost opravdu týká, z mých poznatků zřejmě většiny v dospělé populaci, alespoň v nějaké míře. Teď ke kontextu. Na kolektivní úrovni žádný jiný živý druh na této planetě nevyvinul největší profit, zisk, biznis na utrpení vlastního druhu než člověk sám. Na polu přímočaré destrukce nejvíce profituje obchod se zbraněmi, celkově válečný průmysl, jehož praktickou činností se nejvíce šíří utrpení, včetně zavlečení nemocí v podobě biologických zbraní. Dále je to obchod s drogami, včetně alkoholu a tabáku, působící devastaci na úrovni zdravotní, genetické, sociální, psychologické a duchovní. Jako třetí je to obchod hazardu, promyšleně a nenápadně dostává lidi do největšího vazalství a dluhových pastí. Na polu skryté destrukce, která se často tváří jako jakési antidotum přímočaré destrukce, je to v určitém smyslu farmaceutický průmysl, který léčí utrpení pomocí návykových psychofarmak. Léčí ho tím, že zbavuje symptomů úzkosti, bolesti, deprese, ale podstatu udržuje dál. To je často stav zakletí, které působí závislost. S mnoha takovými léky se člověk dočká prohloubeného zakletí v kombinované závislosti. Dále je to biznis kolem peněz, bankovní i nebankovní sektor, půjčky, hypotéky, kreditní karty, kontokorenty, finanční páky, lichva. Ten zase v uvozovkách léčí naši baživost, naši chuť žít na dluh. Můžeš mít už teď a splácet začneš příští rok. I tady jsme v promyšlené pasti. Výsledkem jsou pak složité cesty z dluhových pastí v individuálních a firemních bankrotech. V přírodě neexistuje nic na dluh, až člověk to stvořil. Stačí jen uvěřit, že je to možné a cesta je otevřená. V těchto jmenovaných odvětvích se nejvíce vydělává, přitom jedno vytváří příležitost pro druhé, vzájemně se tato odvětví podporují k tiché sebedestrukci existence a vytvářejí silnou závislost. Zbrojní průmysl operuje na imanentní potřebě člověka prožívat a zajišťovat si pocit bezpečí. Dovednými informačními a dezinformačními kampaněmi uvěříme, že jediné bezpečí spojené s vyzbrojením je to správné. Aktuálně třeba strmě stoupá zájem o nové zbrojní pasy a osobní zbraně v naší republice v souvislosti s imigrační vlnou a s její mediální prezentací. Podobně farmaceutický průmysl sleduje své obchodní zájmy a jim přizpůsobuje své kampaně, jak žít v uvozovkách spokojeněji, bez problémů s pomocí léků. Biznis finančnictví vám zase v uvozovkách nezištně pomáhá z problémů, pomáhá vám domněle zvýšit si životní úroveň, konzolidovat vaše dluhy, ale i v této nabídce číhají další pasti drobným písmem psaných mnohastránkových smluv, kde lákavá nabídka je často v jiném místě textu nenápadně neutralizována. Vyzná se v tom jen málo kdo. Připomíná to vtip o tom, co je to psychoanalýza. Metoda na hledání velikonočních vajíček, která analytik předem poschovával. Alkoholová, tabáková a drogová liga vám prostě jen nabízí hezké chvíle, aby ten život nebyl tak fádní a vy mezi tím sestupujete do sklepení depresí, aniž si to uvědomujete.
Vždyť další dávka zase mysl a tělo na chvíli povznese. Všechny tyto entity navíc nemají zájem na snížení svého vlivu, tedy aby vládl převážně mír a lidé se skutečně uzdravovali, aby lidé žili spokojeně ve střídmosti, protože tím by tyto entity byly vlastně oslabovány. Jak ve vlivu na vědomí lidí, tak na úrovni zisku. Na strachu z utrpení se vydělává nejvíc. Stejně tak na chuti žít na dluh. Prožitek utrpení vychází často z indukovaného utrpení, které tyto entity neslyšně podmiňují. Není to bizarní? Proč tomu všemu jen přihlížíme? Na individuální úrovni, proč to nejsme ochotni vidět a jednat, brání nám v tom naše baživost a závislosti? Ano. Co podstatného nám chybí, že jsme to dopustili? Je to snad absence prožívané spirituality, řádu věcí, pochopení střídmosti a dostatku? Všimněte si, že tato slova se už skoro nikde neobjevují, ztrácejí se z našeho slovníku. Střídmost, pokora, dostatek, respekt k řádu vesmíru či existence k Bohu, jak my mu sami rozumíme. Matthew Fox, Vatikánem umlčený teolog, říká, volně teď parafrázuji, pokud chcete zažít v Americe skutečnou spiritualitu, nechoďte do katolického kostela na nedělní kázání, ale přijďte na meeting AA. Pozoruji zřetelný kvalitativní skok v úrovni úzdravy svých pacientů, pokud se své prožívané spiritualitě začínají otvírat. Vidím, jak nad nimi závislost postupně ztrácí svoji moc. To je nejúžasnější transformace, protože změna se děje na všech úrovních lidské bytosti. Na fyzické, psychické, mentální a spirituální. Člověk se odpoutává od svého závisle žitého života k alkoholu, k lékům, k drogám. Odpoutává se ze závislých vztahů a postojů, ze závislých přesvědčení a uzdravuje se. Více diferencuje. Určitá závislost i tak v něm bude přetrvávat, ale ne ta sebedestruktivní. Například závislost na vzduchu, na dobré stravě, na potřebě přátelství, lásky. Je ale schopen více diferencovat mezi podporující vazbou a destruktivní závislostí. Je to pak již celoživotní hledání jiného typu bezpečí, pokory a víry, jiného smyslu bytí. Je to doslova o něčem jiném, jak pacienti zůsta říkají. Jak ale můžeme iniciovat, podpořit a hlavně udržet zdravý trend, který jsem právě popsal, když podmínky pro moderní život jsou nastaveny tak, jak jsem popsal výše předtím. Na první pohled je to nemyslitelné. Je to prohraný zápas s několika impérií moci. Připočtěme k nim ještě další mocenské faktory, jako je politická moc, náboženská moc a mocí posedlá extremistická společenství. Myšlenky na osobní rezignaci jsou na blízku u řady lidí kolem nás. Člověka láká nahlédnout za práh konspiračních teorií o tom, kdo to tu vlastně řídí, jaké má zájmy, čemu to tu celé slouží. Jak bychom mohli probudit ve vědomí lidí pravdivou myšlenku, vždyť mě se to ale na nějaké úrovni týká také, možná už hezky dlouho. Nepřipouštíme si, jak fragilní jsme si vytvořili podmínky pro život, jak blízko jsme sebezničení a jak jednoduché by to bylo. Stačí dezinformační politika a kampaň. Všimněte si, jak je tato zbraň účinná. Navzdory špionáži, sofistikovaným technologiím, které jsou schopné nahrát skoro vše, co kdy bylo řečeno, zobrazit vše s centimetrovou rozlišovací schopností, archivovat všechny rozhovory, jaké kdy lidé mezi sebou vedli přes komunikační média, a přesto drtivá většina lidí neví, co se skutečně děje například v rusko-ukrajinském konfliktu.
Jsme obětí desinformací, patrně z obou stran. A to stačí. A pak ve vhodnou chvíli vypnout všude elektřinu. A je hotovo. Všechny infrastruktury se rozpadnou, rychle přestane téct pitná voda, přestanou odtékat splašky, nebude teplo, nebude ochlazování, přeruší se většina komunikačních kanálů, přestanou fungovat platidla, banky a ekonomické vazby. Chaos a kolaps. Není třeba zbraní hromadného ničení, stačí jen vypnout proud. Tak jsme závislí a ohrožení. Jak se Stanislav ptá do pléna, tak i já se zeptám do pléna, kolik znáte kolem sebe lidí, kteří by bez většího problému mohli okamžitě hospodařit na kousku pole, opatřit si takto či lovem, sběrem plodin obživu, zajistit si nějakou podobu vytápění a měli zdroj pitné vody k ruce. Můžete zvednout ruku, kdo znáte? Tak přeci jenom poměrně hodně. Jsem mile překvapen. Neznám recept pro uzdravení na kolektivní úrovni. Jen jsem si vědom, jak tento kontext podporuje na vědomé i nevědomé úrovni osobní ochotu se zadlužit vůči svému původnímu přesvědčení, vůči svému zdraví, vůči svým hmotným možnostem a vůči své spiritualitě. Nicméně, v terapii se zabýváme uzdravením jedince. Často k tomu využíváme ale efekt skupinového ovlivňování, případně působení komunitního soužití a pravidel. Používáme tedy, extrapolujeme to, v co věříme, že pomáhá jednotlivci i na malou skupinu. Osobně vidím velkou naději v tom, že tyto, říkám tomu, ostrůvky pozitivní deviace mohou najít spolu vzájemnou rezonanci a působit postupně v širším měřítku. V praxi se to projevuje. Všichni známe, že se k nám hlásí klient na doporučení jiného klienta a to funguje. Pro ovlivňování širšího kontextu ve větší míře máme zatím krátký dech. Potřebovali bychom lidi více probudit z toho výše popsaného snu, že lze žít beztrestně na dluh. V poslední době si všímám podobenství z pohádek. Pohádky téma zakletí a vysvobození přinášejí v nejrůznějších podobách. Od skamenění, usnutí až po znecitlivění a proměnu hodnot. Jako je to v pohádce Hanse Christiana Andersena Sněhová královna. Pojďme si ji připomenout, hlavně to její vyznění, povím teď volně zkrácenou dějovou osu a budu ji komentovat. Zlý čaroděj zhotovil zrcadlo, které mělo tu vlastnost, že cokoliv se v něm odráželo, se nějak zpytvořilo. Čaroděj se tím náramně bavil, protože i hezké věci vypadaly jako pošklepky. Jeho učedníci běhali se zrcadlem po světě, až se celý svět jevil zpytvořený. Přitom učňové všude hlásali čarodějovu větu, že je tu sestrojen zázrak, který dá člověku poznat, jaký je svět a jací lidé ve skutečnosti jsou. Podobně jako díleři všech těch závislostních věciček. Čaroděj i učedníci se náramně bavili. Bylo jim to ale málo, tak chtěli vynést zrcadlo na nebesa, aby se v něm zahlédl i Bůh. Jak stoupali výš a výš, zrcadlo se začalo chvět, až prasklo a rozletělo se na miliardy střípků, které padaly k zemi. Každá střepinka si přitom podržela moc původního zrcadla. Vidíme, že Andersen byl vlastně objevitelem hologramu, aniž to tušil. Jakmile střípek zrcadla uvízl někomu v oku, začal vidět věci zkresleně, iluzivně, aniž si to uvědomoval a viděl vše jako špatné. Pokud střepinka uvízla v srdci, pak se jeho srdce změnilo v ledový střechýl. S časem takový člověk stále více zapomínal na vše, co původně znal a miloval. Střípek čarodějného zrcadla pronikl do srdce Kájovi a on se změnil, znecitlivěl. Změnila se mu povaha, prožívání, aniž si to uvědomoval. Začal toužit po něčem jiném než dosud. Už vnímáte tu podobnost s tématem závislosti?
Je tu silné pokušení měnit prožívání. Je tu vymknutí z kontroly pro nepokoru, které střípky stimulují. Je tu progredující změna, která zasahuje stále více lidí, aniž si to uvědomují, že žijí v zakletí. Žijí v nových hodnotách a staré se jim vzdalují, ztrácejí se jim z paměti. Těmi novými je nevraživost, podrážděnost, zloba, upínání se ke snovým realitám. To je příběh Káje, který se odebral za vábením do palácu Sněhové královny, do palácu znecitlivění a zapomnění. Není to silná výpověď o mechanismu žádostivosti, ulpění a závislosti? Malý Káj žil u Sněhové královny a měl tam vše po libosti, na co si vzpomenul, respektive na co kouzlo dovolilo si vzpomenout, a myslel si, že se mu dostalo nejlepšího údělu na světě. Přitom však stále více tuhnul, chladnul a zapomínal. Pohádky nás vedou k poznání, že touha po neobyčejném může být zkomplikována zakletím, které hned neprohlídneme. Pohádky přinášejí toto poznání, ale my je možná čteme už bez hlubšího zamyšlení, nebo se na ně díváme ve filmové podobě a je pro nás důležitější, jaký herec hraje prince, než vlastní poučení z příběhu vycházející. A jak to bylo dál? Musela existovat nějaká jiná bytost, která nebyla zakletím zasažená a nezapomněla. Gerda nezapomněla na Káje a měla velké zdravé srdce. Vydala se ho hledat. Její láska, soucítění s malým Kájem, touha vrátit se do dřívějšího přátelství ji dovedla s pomocí spojenců do palácu Sněhové královny. Tam Káje našla, který ale nepoznával. Až její vroucí slzy pronikly k jeho srdci a vyplavily střípek z jeho srdce. Kouzlo pominulo a Káj začal rozpoznávat. Uvědomil si tu hroznou zimu a prázdnotu kolem sebe. Plakal a vyplavil si střípek z očí. Gerda jej zahřívala svými slzami štěstí a lásky a Káj se rozpomínal a ožíval. Spolu se pak vrátili domů, kde domů můžeme napsat také s velkým D a symbolizuje nám právě úzdravu. Pohádky, se kterými se od malinka potkáváme, nás připravují na život. Říkají nám to podstatné a nabízejí často také řešení pro krize, pro zakletí, pro šťastný život. Otázkou je, proč to nefunguje, když vlastně všechno potřebné víme. Že by ten čaroděj zas něco zkonstruoval? Jak rozumět vývoji závislosti z pohledu transpersonální psychologie? Jako živé bytosti se a priori s tématem závislosti konfrontujeme od prvních chvil života. Už o tom mluvil Standa dneska. Vyvíjíme se v absolutní závislosti na organismu matky, v jejím lůně, a nebyli bychom se schopni rozvinout v moudré lidské bytosti, homo sapiens, kdyby i hned po narození nebyla k dispozici dost citlivá péče dospělé blízké osoby. Stejně tak jsme závislí na spoustě dalších okolností a faktorů, které ani neumíme ovlivňovat, jako je vzduch, voda, sluneční energie, zemská přitažlivost. V prvotních fázích naší existence je tedy naše vědomí vlastního já, self s velkým S, formováno prožitky splynutí, spojitosti, jednoty se vším, co je, jednoty s Bohem. A teď budou následovat mandaly, které ilustrují vlastně tu první perinatální matrici. Na úrovni psychologické, sociální a spirituální se já dítěte vyvíjí v intimní symbióze s matkou, tedy za absence jiného kontextu, jiného světa. Já a matka jedno jsme vše, co je. Na spirituální úrovni se já identifikuje se vším, co je, to já je božské. Chybí patrně prožitek oddělenosti. V ideálním případě se plod vyvíjí za absence rušivých elementů, které by informovaly o dualitě a protikladech vnějšího světa, vytváří se zde pocit primárního bezpečí.
Pokud se v tomto období objeví rušivé vlivy, což je teď několik dalších mandal, mohou vést k narušení základní životní důvěry. Když je fáze vývoje uvnitř matky u konce a je nezbytné to již těsné místo opustit, začíná fáze porodu. Okamžik, kdy začínáme svoji neodbytnou cestu za samostatností, nebo snad jen za zdánlivou samostatností, je to zvrat, je to velká nesnás a strast. Apel bojovat o nezávislost je pak znovu silný v období puberty. Hledáme cestu od závislosti k nezávislosti ve světě nikoliv mystické jednoty, ale již ve světě dualit, protikladů, jako je zrození a smrt, tma a světlo, radost a žal. Onu mystickou jednotu jsme ztratili, ale čas od času prožíváme cosi jako nostalgickou vzpomínku či touhu po této jednotě. Napětí, které v dimenzi závislost versus nezávislost prožíváme, je zároveň součástí vývoje nás všech na individuální úrovni, ale také na celé společenské kolektivní úrovni. Je tématem všech revolucí a potřeb společenských změn, je hnací silou, jedním ze základních životních dilemat. Někdy však zůstane nezávislost pomyslným životním cílem, když dospěje do své karikované podoby, kdy probojovávaná nezávislost končí jinou závislostí, například na návykových látkách, nebo svržení tyrana je nahrazeno jiným tyranským režimem na úrovni kolektivní. Podobně jako vesmír se zrodil z velkého třesku a od té doby se rozpíná a hledá svoji nekonečnost nebo možná své omezení, i my jsme zrozeni porodem a hledáme své sebeurčení v ryzí a jedinečné individualitě. Zároveň se konfrontujeme s omezením, která přicházejí od společnosti, od daností světa být jeden jako druhý. Moment zrození, ale také separace a sebeuvědomování je spojen okamžitě s prožitkem touhy. Touha je základním momentem pohybu, rozvoje, uskutečňování. Je to však, jak to v dualistickém světě bývá, také past. Past, ve které můžeme uvíznout a která se jmenuje závislost. Touha se může stát vstupní branou do závislosti. Z pohledu velkých mystických tradic se touhou a závislostí nejsrozumitelně zabývá Buddhovo učení, právě v jeho ušlechtilých pravdách. V první ušlechtilé pravdě Buddhově se praví, že bolest a utrpení jsou neodvratitelné. Člověk nemůže žít bez utrpení, ztrát, bolesti nebo neštěstí, ať na osobní nebo kolektivní úrovni. Život obsahuje stejný ekvivalent radosti i žalu. Ve druhé Buddhově pravdě se praví, že příčinou utrpení je strach, strach ze života jako takového, z jeho nestálosti, nepředvídatelnosti a proměnlivosti. A zdrojem utrpení se tak stává lpění, bránění se změnám, vazby a závislost. Ve třetí pravdě se mluví o cestě z utrpení, zřeknutím se bažení a žitím v přítomnosti ve všech dualitách, v otevřenosti srdce a v soucítění s druhými, ale i se sebou samým. Jak naplnit tuto třetí pravdu? Touha je přece spojená s potřebou překlenout, se separací, zbavit se bolesti, najít blaho, je živená nostalgií po zážitku blaha, po zážitku mystické jednoty. Jsou to 3 známé kořeny utrpení, s nimiž korespondují také 3 skupiny psychotropních drog. Prvním kořenem je potřeba vyhnout se bolesti či nalézt sklidnění, ulevit si od bolesti fyzické i duševní, na individuální či na kolektivní úrovni. Patří sem ale i bolest z prožívané nudy, z pocitu nenaplněnosti, neuspokojení, z pocitu odlišnosti od druhých, z nízkého sebehodnocení.
Druhým kořenem je potřeba cítit se energický, výkonný, kompetentní, bezproblémový, zbavit se vnitřních zábran, dosáhnout euforie a slasti. Třetím kořenem je potřeba transcendence utrpení, zážitku splynutí anebo sebe překročení, zážitku jednoty se sebou samým, s druhými, jednoty s Bohem a podobně. Tyto tři vektory jsou hluboce založeny, jsou z části nevědomé, z části uvědomovaným nebo z části zreflektovaným dopadem. Mají i svoji biologickou komponentu a svojí silou jsou povahy instinktu. Všechny tři nacházejí korespondující drogy, které umocňují tyto prožitky. K prvnímu kořenu se vztahují opioidy, látky tlumící bolest. K druhému kořenu se vztahují stimulancia, látky přinášející slast a euforii, energii a pocit kompetence. Ke třetímu kořenu se vztahují psychedelika, kde slovo je složeninou ze slova psyché, duše, delein, zjevovat, čili psychedelika jsou látky, které nám pomáhají zjevovat, co si z nejhlubších úrovní lidské psychiky Stanislav Grof je nazývá katalyzátory nevědomých procesů. Jak touha může přejít závislost? Ukazuje se, že podobné psychologické zákonitosti jako drogová závislost a alkoholismus má i gambling, workaholismus nebo celá řada jiných poruch, jako je anorexie či bulimie. U všech zjišťujeme, že touha se změnila v nutkavou naléhavost, v jednání vedoucí k určitému krátkodobému uspokojení, které je upřednostňováno i přes často závažné důsledky na zdraví, na blahu rodiny, na sociálním zázemí. Charakteristická je dále neschopnost přerušit tento vzorec, eventuálně zvládnout jinak rozvoj nelibosti, podráždění, dysforie či deprese. Pokud k přerušení dojde, objeví se abstinenční potíže, vzniká nová touha, respektive již nutkavá naléhavost v jednání pokračovat. Závislost je tedy vyústěním abúzu, zneužívání, nutkavé naléhavosti, který se stal výlučnou a dominantní činností, jež má zajistit pocit uspokojení. Na podkladě pozitivní zpětné vazby se logicky fixuje celý komplex očekávání, experimentu, změny prožívání a přerůstá postupně v návyk, závislost. Jde o proces velmi pozvolný, daným člověkem obvykle neuvědomovaný nebo uvědomovaný jen částečně. A to je velmi podstatné. Často je posilovaný okolím v podobně uklidňujících výroků. Každý pije, každý hulí. Od určitého momentu závislý zaměňuje změnu prožívání za změnu reality samotné. V uvozovkách uvěří například tomu, že problém nemá, protože již určitou situaci problematicky prostě neprožívá. V kontextu s tímto vývojem jinak prožívané reality se mění i jeho úsudek, myšlení a jednání. Jelikož situaci teď jinak prožívá, jinak soudí, problém prostě zmizel nebo není tak naléhavý a proto o něm i jinak přemýšlí a na základě svých nových názorů i nově jedná. Vzpomeňte si tady na Káje v příběhu Sněhové královny. A takto fungují často i sklidňující léky. Obvykle tak problémy neřeší, říkáme, že je hrne před sebou. Jednáním se ale dále ovlivňuje výchozí situace, například prohloubení manželského neporozumění. Zhoršení celé situace je pak logicky dalším důvodem pro pokračování zneužívání té látky. Posléze se takový člověk zcela izoluje od svého autentického prožívání. Ba co víc, pokud by do jeho vědomí měly pronikat některé nelibé pocity, například pocity viny, deprese nebo bezmoc, okamžitě startuje svoji aktivitu nutkavá touha po ovlivnění.
Závislý jedinec znovu požije nebo si drogu aplikuje dříve, než se celý komplex nepříjemných pocitů stačí rozvinout. Úměrně hloubce této poruchy rozvíjí závislý člověk také své obrany, své sebeobhajoby a zdůvodnění. Ty mají své opodstatnění v ochraně před studem, před pocity slabosti a počínající bezmocí, kterou závislý od určitého momentu přece jen začíná prožívat. Závislost tedy lze definovat jako chronickou a progredující poruchu, která se rozvíjí na pozadí přirozené touhy člověka po změně prožívání. Proč si myslím, že závislost může být za určitých okolností spirituálním učitelem? Závislost vede k bankrotu ega. Postupně neuvědomovaně se závislý jedinec, jedná-li se o tu destruktivní formu závislosti, potkává se stále větším omezením svých možností. Potkává se s úplnou fixací na zdroj uspokojení, který následuje za jakoukoliv cenu. Stále více se propadá do prožitků, které ve většině mystických tradic najdete popsané pod pojmem peklo nebo černá hodina duše. Peklo je stavem mysli, kdy člověk zažívá trýzeň duševní, fyzickou a duchovní. Stavem separace od ostatních, stavem odsouzení, vyobcování, je prožitkem studu a zatracení. Ztrácí se pojem času, zavládne bezčasí. Peklo je na věky. Čas, tak jak jej definujeme, se jeví jako iluze. Z tohoto pekla jsou možné ještě úniky do dalších ebriet, prožitků zdánlivého spasení, až i toto časem přestane fungovat. Gregory Bateson mluví o možnosti obratu ve chvíli, kdy závislý končí s testováním sebekontroly v debaklu a koncept o sebekontrole, který charakterizuje ten výrok to jedno zvládnu, se definitivně hroutí. Podobně česká autorita na této scéně docent Skála hovořil o pádu na dno a o odrazu z tohoto dna. Závislost sama nás nesmlouvavě tlačí k rezignaci na dosavadní sebepojetí, tlačí nás do zkázy anebo k otevření se širšímu kontextu světa, k transformaci sebe sama. Je to také obraz bájného Fénixe. Fénixe, který v plamenech zmírá a z popela se znovu rodí, je to stav znovu vzkříšení či zmrtvých vstání, nebo v jiných případech stav šamanské krize s obnovou smyslů, dovedností na nové kvalitativní úrovni. To vše mohou být vyústění krize závislého, ale jen za předpokladu jeho komplexní, tedy i spirituální obnovy. Plného zpracování aspektů dosavadní cesty, všech bolestí a strádání, křivd a zlých úmyslů, projekcí a vin a otevření se možnosti uvolnit se, vydechnout. Je to stav znovu nabití ráje a stav prožitku Boží milosti, Budhova či Kristova vědomí. Je to stav absolutna, jaký popisuje Bill Wilson v Modré knize anonymních alkoholiků. Ano, tak se to někdy zdá být po absolvované léčbě či po spontánním obratu, ale je to většinou velmi dlouhá cesta. Proč tedy existují recidivy? Můžeme si říkat, integrace neproběhla úplně, ten člověk se vrací zpět. Nebo si můžeme říkat, že démon se nevzdal a připomíná se tu flashbackem, tu touhou, bažením, pokoušením, ďáblem, to je téma Krista na poušti, nebo Budhy a Kalimáry pod stromem Bodhí. Velkou roli hraje také obecná bagatelizace jednotlivých forem závislosti, snad s výjimkou závislosti na ilegálních tvrdých drogách. Tam jsme naopak svědky až demonizace problému. Všudy přítomné popření, jak na individuální, tak kolektivní úrovni, hraje klíčovou roli v recidivách. Nedělej se svatým, to jedno si snad dáš, je klasickým nahlodávajícím výrokem pro čerstvě abstinujícího alkoholika.
A pak samozřejmě je to ta hluboká neochota v nás připustit sobě, že něco je silnější než já, silnější než je moje schopnost kontrolovat abúzus a sebe sama. Každopádně jde o přísné vedení. Každý relaps, sklouznutí je prožíváno jako přechodná slast, jako ponížení, jako ztráta, jako separace, neklid, zrada sebe sama. Naše nové ego je vystaveno přísnému vedení, je-li akceptováno, přináší pocit smíření, soucítění, lásky a klidu na širší úrovni. Tím vedením někdo míní vyšší moc, někdo pouze sílu, která mě přesahuje. Každému, kdo prošel tímto kotrmelcem smrti a znovuzrození, však může být zřejmá a evidentní, protože změna, která se v tomto cyklu odehrála, byla mimořádná. Carl Gustav Jung v dopise Billovi Wilsonovi, zakladateli anonymních alkoholiků, kdysi napsal: Vidíte, alkohol se latinsky řekne spiritus a my užíváme stejné slovo pro nejvyšší náboženský prožitek stejně jako pro nejvíce depravující jed. Pomocná formulka by tedy mohla znít spiritus contra spiritum. Slovo spirit má ovšem ještě jednu blízkost a etymologickou příbuznost, a sice ke slovu respirace, dýchání. A tím nás dostává do propojení metody holotropního dýchání s prací na úzdravě závislých. Úloha spirituality v terapii. V terapeutických sezeních jsme konfrontováni s tím, co jsme, za koho se považujeme, kam spějeme. Zabýváme se využitelností transcendentního zážitku, který jde za každodenní zkušenost a pomáhá poznat to, čemu AA říkají vyšší moc. Nevím, co vyšší moc přesně je, ale vím, že je to přímý zážitek něčeho, co dokáže provést člověka iluzemi zajištěnosti, nesnáze, kontroly. Pomůže nám objevit nesmyslnost slovních obhajob a výmluv, něco, co jej dovede k pokoře a k přijetí života jako daru, ke smíření protikladů a k transcendenci bolesti. Je to přímý zážitek toho, že smír je možný, že lhát je vlastně zbytečné a vůči sobě i druhým necitlivé. Bývá to také zážitek milosti a odpuštění na mnoha úrovních, přímý prožitek sounáležitosti a vcítění. Spiritualita je o vztahu v přítomnosti, o vztahu na 3 úrovních, vztahu k sobě, samému, k druhým a k vesmíru. Spirituální otevření se neděje pomocí ideálu nebo filozofií, ale bezprostředním, velmi osobním prožitkem. Lidé, kteří měli tyto mimořádné zážitky, se otevírají spiritualitě, kterou nalézáme v mystických větvích velkých náboženských systémů nebo v jejich monastických řádech. Tato spiritualita je univerzální, všeobjímající a založená na osobním mystickém zážitku, nikoli na dogmatech nebo náboženských předpisech. Organizované náboženství, jak to známe z dějin, totiž daleko spíše upřednostňuje své uskupení, má tendenci rozdělovat, upřednostňovat své skupiny jedněch proti druhým, často se záměrem druhé donutit ke konverzi nebo je dokonce vyhladit. Otevření se spirituální dimenzi života je provázeno schopností soucítění a ekologickým viděním světa. Děkuji za pozornost.